Barva se mi líbí. Je fakt super. Bezvadná. Je nová. Jasně. Sekne ti. Jsem tlustá. Jako těhotná. Nejsem vypasená. Jsi. Co to kecáš? Máš snad problém? Ptala ses. Jsi fakt kráva. Tak teď nechápu. Říkám, že jsi kráva. A na co tak čumíš? Čumím na tebe. Už voní. Tak jdem, to bude zase děs. Tak pojďte. Viděla jsi to, že jo? Viděla jsi to, ne? Bylo to fakt příšerný a všem na očích. Bylo to příšerný. Jo, taky myslím. A ten, kdo to udělal, je pěkný kreten. Kdo to udělal a jak to sakra věděl? Moji rodiče asi mě zabijou. Zabijou. Co pak nemáme na chodbě kamery nebo tak něco? Zoufáš si. No tak to máš teda postřeh. Můj život je naprosto v hajzlu. Nechceš dárek? Super. Líbí se ti barva? Co? Jsem fakt kráva. Cože? Mám kamarádku. Tu, která ti řekla, že jsi kráva? Ne, brečela. Počkej, co? Co má být zase tohle?